na dveře. Dobrý den, takže já už tam se další stranisko začínám přímo tady, kde jsem minule skončil. A máme 17.10, já tam jdu ještě běhnout pro ten jeden quest. Já myslím, že to stíhám. Že jo. Okay, fucker. You respect the shop rules and we'll get along just fine. Jo, počkej. Počkejme ve čtyřkách. I got work to do if you don't mind getting your hands. I'd say it's been an honor to work with you, but it would be a lie. Máme čtyřky, hele, tyjo. Už doma budeme mít taky čtyřky, jo. Tak jdem. Je tady někde hned? Barák, ne? Tak jdeme na to. Zino. To je jako, když jsem tady už byl. Co to zachovalo? Ne. Jsme venku. Takže jdeme nahoru evidentně. Nic. Takže se nalítáváte. Tak. To bylo taky vodolné, to si dělá srandu, ne? Nic, počkej, co tady vůbec dělám, ty? Nečistit jenom. Kde byla? Že tu jsem vylez. Nějaká bedna, ne? Ne, bedna. Že tu jdeme dolů. Nechci. Čekaj, co teď? Že tam mám hodně nábojů, teda.
Oh. Sakra. Jo, dveře jsou dveře. Nechci. Čekaj, se jako nedostanu, takže tam musím mít tudy, jo. Asi. No, pěkná armádka, jenom díky dveřím, to je taktika. Za chvíli odejde pistole, musím opravit. Dělej, do prčic, na co máme ty skilly? Budu si dělat se srandu už, ale... Proč to člověk investuje ty body do toho? Ty vole, to není normální. Co to je? Sivý intelekt, a? Nepotřebujeme. Tam takhle vyjde. Takhle. Co to je? Bekerský rukavice nějaký. To ještě něco. Co to je? To nepotřebuji. Asi prodám, to asi taky, ale určitě taky. No, asi tohle. Tak. Tak, jsme venku. Na 7. Ještě na 7 bylo 5. Jako 2 hodiny, ne? Zabralo, že jo? Celý 7. Bych to nemyslel stihnout do prčic. Bych rád stihnul ještě toho druhého tradera. Now that you did the job, I guess you ain't that damn bad after all. Můžete dávat něco pořádného. Selling to even a dumbass like you. Cha-ching! Thanks, buddy.
Jedna, jde daleko všechno. Já to kašlu. By člověk aspoň je na sever a nebo severozápad, jo. Na sever nebo severozápad, kde obráceně. Takže to já nechci. Takže já se asi vrátím domů. Až najdu východ. Počkej, ale tady někde se ještě ukazuje poklad. Není tak daleko. Tyba, kde to je zase? Ten ještě asi vyberem. To byla řacha. Že tady kousíček, takže ho tady vykopu. Tak, no. Takže to samé stihnu, ne? Tak, tady to není evidentně, koukneme, co nám to tady píše. Doprava, jo. Vidíme. No to právě musí vůbec pravda, že jo. Co ten kuch tady pak žužu tak všelijak. A, že tady to taky není. Takhle. Zamčeníte. Člověk by to něčím urazil nebo ustřelil. No ty ale. Tak to. Vaň. Co se děje zase? Běžte fakt do prdele s tímhle, ale. Já to líp udělat nemůžu. Ty vole, kolik jsem jich tady vymlátil? Tam 10, ne. Jako já už pro to bych udělat nemůžu prostě. To se takhle nechovalo ta hra teda. Tam pak když jsme ten skrl měli, tak se to odemykalo sakra rychle. Tady je ono, že jo. My se posrali, ne? Viděli jste to? Ono to tady jako takhle normálně chodí, jo. Já
nemůžu, mi klekne pistole za chvíli. Prdele, co s nima? Se potřeba pak dostat někam nahoru, co je tohle? Jsme ještě nebyli, že jo? Nebo se despomnili. Tyhle, co nám to tady dělají? To asi bez AKčka už to venku nepůjde. Nevidím je. Dělej. Vole. Takže teď máme 8:30, to stíháme. Takže k traderovi A, kdyby měl noční quest, tak si vezmeme noční quest ještě. Well, I guess I'm gonna have to pay you now that you did it. Take a look at the shit I got, but don't expect me to cook it for you. To nezajímá, jo.
Dá se nám druhé. No, to máš smůlu. Máš něco zajímavého. Nemá. Nemá nic. Nemá vůbec nic. Pravda. Věci, který nechci prostě. Ne. Ne, nic z něj nedostanu. No refunds, deal's done, now beat it, fucker. Ale tady máme action quest. Let's get tak je můj. Straight. You're not working with me. You're working for me. Přijde nahoru určitě jídlo. A dolů ještě tohle. Bych si tady měl opravit tu pistoli rovnou. Možná jedno necháme. Něco přijde dolů, tohle přijde dolů, tohle tam myslím taky přijde, tohle. Chce se někdo otravuje, jo. Tak, nějaký chytáky. Nějaký stříbro. Ještě něco, myslím všechno. Tak to odneseme dolů. Co chtěli, nevím na co. Jsem nějak zapomněl. Takhle, až se vyrábí náboje, to můžeme naházet. A střelný prach. Tak, můžeme šoupnout tohle. Hej, ještě něco to bylo. Tohle. Tak. Tohle kusem. Tohle to jsme dávali někam. Tady. Nahoru. Tohle. Sem. Tak. Jste vyběhl nahoru. Musím ti zase. Jo, ještě tady pobereme ten zbytek. Takhle. Tohle si tady nechám po jistotu malou. Vajíčka, brambora. A sakra, to se mě ještě hodí dolů. Tohle vlastně taky. Tak, tady máme jakou munici.
Tak. Jsem ještě našel tohle. Tady máme nějaký konzervy. Tady máme ještě tohle. Jaký dolů sakra ještě. Taky jdou, čekej, to je ale, no to asi poučovat moc nebudem, ale necháme ji, dobře, necháme ji tady. Tak. Tohle ještě musíme hodit dolů všechno. Ještě náboje. Tak, já se podívám, jak se na tom s jídlem. Voda. Tak. Máme vodu. Kolik máme? No celé za chvíli. Za chvíli můžeme vyrazit. Sem. Vydáme asi taky sem. Můžeme tady dotankovat. Tak, tady ta chemikálie. Takže my asi vyrazíme. Jsem si neudělal to AKčko, že jo? Ne, mám jenom tohle. Nevadí, to uděláme potom. 62, no, to musí stačit tohle. Takže zajedeme na ten noční quest. Skok, tě. A další, tě. Co to tady? Tak podíváme. My jsme byli, no
začátku nějak, že jo? Do prdele, že jo. To nesmím opustit. To je ale jeden zákeřný, já jsem zapomněl, že to nesmím opustit.
se moc nelíbí tady. To se moc nelíbí, ty vole. Já už vidím, to co zdrhám, ty. Vybrní tohle. Tohle tohle nestáším, když to dělají. Člověku je přirozený se sehnout, ale jako když to mám dělat tady pastama na klávesnici, tak to moc přirozený fakt není jako. To zavřel, ne. Tak to už to nejde. Cítím, že ho začnu, nebo že ho nechci. Co se tady zase děje, vole? Se to tady nějak zapálilo vodou, jako že jo? Se ale dostal sem. Ty vole. Ty
kámovi, který platí teda. Myslím, že tady už jenom máme uniknout. Takhle. Počkej. Kecám. Vy jsou tady dva ty generátory, nebo co? Ukazuje dva. No. To se ptalo, vole. Ty vole, mě nezou tudy, jo. Pau. Jeden generátor běží, tady najdu ten druhej, ty vole. Ajajaj. No, asi jinou cestu nemám, než... než jsem se tady vydal. Že nevím, jestli náhodou některý z nich není funkční to kolečko, vole. Závěr. No. Co tady můžu jako třeba posrat. Yeah.
jsem zvědavý, co za tohle dostanu, tě. Medaily asi, tě. Síla, no. Co je tady? Vole. Kde jsou? Jo, on je tady, tyhle. On neviděl vůbec. Stále jsem tam něco viděl nahoře, jo. Tohle fakt nechci. Takže zhruba si obřený, jasně. Takže tady máme nějaký lano. Vole, jak vždycky na něj. Jak to? No proto. Ty vole, kde jsem? Co tady mám já? Aha. Tuším, že tady projedou vždy, ty vole. Jestli mám dost námojů, tě. Vole, už zase nikde, vole, vypadli, vole. Ty vole. Otevřelo to po... Vole. Vole.
Za kluči koty, ale normálně, vole. Takže jsem něco na kluči čekal, ty. Kde se to odevřelo? Nejde to vřít. Vyhoď. Kde je věcí, ty? Čekajte, co je přečtem. Tak, co tam máme ještě? Kabrambura tady je, tohle sněz. Asi dáme pak taky ty, protože tohle vyhoď. Tohle odemkni, prosím tě, ty. Docela slušně vybrali. Takže jdeme zpátky. Tohle neodevřu, tohle nic. Tady se to odevřelo. Ale on to tady vede ještě nikam jinam, ale to asi není taky nic. To je podle mě jenom jako nějaký byt, nebo... Takže tím pádem já nemůžu jít sem. A to jsme kde teďkom. Ty vole, já mám nastartovat ten druhý generátor, on je asi tamhle, ty vole. No skoro, tyjo. Tady je fakt. Já doufám, že mi tady přitom někdo napadne se, tyjo. Takže to vypadá, že už fakt máme asi všechno. Ale to teď z toho nedostanu infarkt, vole. Fuj, bonusní, vole. Nemám rád tu hru. Mám mě už krivat.
Au. Když jsem se sem podíval. Se koukneme ještě tady. Jsme tu nic nenechali. No jde, pán nám budu. Co tady cukáš? Byla vzadu ještě jedna věž, byla, že jo, tam jsem se taky nekouk. Belínej. Nekouk. Ty krása, ale docela jako stačilo, tyhle. Tak, kresce hotové. Tady máme nějaký... Ne, tam se mám vrátit. Tady máme nějaký poklad z tohohle. Vemem. Asi jo. Počkej, kde mám stroj. Máme stroj. Tak. Ale vyhoď to tam. Prostě... No, napistujte. No to jsme brát teda nemuseli. Ještě se tady stavíme, ale oni tady, ještě tady jsme někde cestou měli jeden objekt, který jsem se chtěl podívat. Pak tam máme ještě ten poklad. Citrinou prase. Chci si vzpomnout, kde to bylo. Vlevo. To je. To je trošku vyčistíme, ne? Ono, jo. To se budu muset obět takhle, takže stejně. Je taška nějaká. Počkej, tady jsem začínal, ne? Že jo, už si píš. Ostatně je teda, počkej, já mám mačetu, ale a ty čumě vy debilové. Tancujeme si. Ha. A ty čumě mi na drátu, ale. Tak, počkej. Takhle musím vzít. No tak to nic, takže ty kráso, jak se tam dostanu. Tady jsme už spadli vlastně, že jo. Ty důry. Věrem, nevypadá. Vej, jsme tam. Kráso. Počkej, já si musím jít, ale... No tak nejde, že jo. Já docela nevím, který to je teďko. Ne, tady je 40 metrů. Ještě ho jednou
Jak to? Jo, to si stoupá do kopce, ne? Celý sem někam. Tady je. Tak, co tamhle to? Myslím, že už všechno známe. Takže jedeme rovnou k traderovi. Čekaj, zase bychom to měli. A takhle. Mám stroj. Tady. Můžu vám říct, že ten noční quest se mi docela dal zabrat, tyhle. Ten je příjemný. Já nemám moc rád ty podzemí, tyhle. Člověk tam nemůže manévrovat. On všem dají taky. Udělat asi, to tady zase nějak laguje, ale tohle si nechávám všechno, tohle prodáme, máme něco na prodej, to je za 50, to si nechám radši, tohle je na prodej, bez tohle určitě ne, tohle je na prodej. No, to je tak všechno, jo, nůž. Dobrý, jdeme. Hey, congratulations. Tak, here's za to reward. Zase. 5000 benzínu, jo. Ej. No, dobře, no, tak jo. Já se svítím málo. Tak. What's the matter? Can't find what you're looking for. Já bych ho tady hodně možná mohl koupit normálně, ale já vlastně vůbec nevím. Mohl. Ještě je nějaký levný, ne? Jo, a stovka za 85, tak to jo, to už je něco jiného. Get out of my store. Já jsem koupil asi. A jo, proč to ono? Jsem koupil něco jiného asi. Ne, dobře jsem to koupil, 83 cesta. Tak když se na to kouknu. Už můžeme udělat trojkovou, stačil by ještě jeden a máme čtyřkou tuhle brokádu. No to. No to. Dej mi to ještě jedno. Určitě tam máš někde pod pultem. Don't test my patience. It's thinner than your wallet. You don't buy something next time, I'll shoot you. Já zase nemám myš. Tak přemýšlím, jak to teď uděláme. 3 hodiny, máme 28. den.
Máš nějaký quest ještě? Takhle, tady, místní. Má? Těžkovej, hele. To jsou mi celou metru, vej to sem, tyjo. Už je ráno, už můžeme hned pracovat. Přes mi to tady začne vždycky lagovat, tyjo. No, už ne, jenom u ní. A jenom u tohohle. Tyjo, to je zase nějaký velký barák. Toto akáčko asi nepotřebuje. Že už jsou to čtyřkový teda jako jo. Dobře, tak jo. Já nebudu tady machrovat. Pojď tady dostanu do držky akorát. Ne. Bingo. Teda má houby výdrž, já vám povím. Myslím, musím si něco udělat. Ale shotgun, máme. Kolik ty čtyři? Máme jí tam. Čtyřkovou. Aha. Ještě lepší, než jsme měli. To pak jsem ucel ten... Ustřel ty ruce, ty. Ne, další, ty. Shotgun. Jsme zase něco jsme vyexpili už do plných. To předtím byly budíky. Ale ještě navíc jsme si něco... A to tam asi máme. Bordel. Asi nic, to je zavřený. Takže musím tudy. Moment, takže ven. Vole. Čupštím do díry. Nic, já tady tady asi jenom mám teď pocit projdu. Takže to by si dělal, že spíš. Tak si mohla ještě žít. A ještě si nežiš už asi dlouho.
takhle, takhle vleze, hop, hop, hop. Tady něco seberem. Vůbec se nezdržujte. 161. Počkej, ale já ty hadry potřebuji taky doprčit. Nám docházeli, že jo? Ajaj, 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 ajaj. Já na ně zapomněl. Já jsem na ně úplně zapomněl. Takže musím zase sbírat. Nebudou lepenky ty. Čekaj, tu jde také projít, že jo, jasný. Všechno, co tady. Zavříno. Tak, nabijem. Tady neprojdem, ale taky někdo jiný. Takhle. Nebyla dobrá rána, ale asi stačila. Foj. Ale kam to zase lézu, ty je? Skrydovu. Jo. Jsme vlastně jen takhle celý obešli. Tady. Co to dělá? Už jsem si nazbíral na brokovnici. Počkej, já tu mám i ten jíl k klidu. Tak, počkej, si na ní koukrem. 87, ale máme čtyřkovou, jestli teda bude materiál. Takže jdeme dolů, jo. Já myslím, že jo. Se neviděl. Ne.
je mrtvej. Hleda mi jeden za tím, hle. Půjdu hlavy přímo. Jo, jdeme domů, takže... Sakra. To je nějaká... Nějaká marnice tady. Začnou padat, že jo? Ty vole. Co tady vzala ta čůza? Schovávej, ne. Máš to. Tak. Ajaj, máme infekci. A ano, jak se dalo čekat. A co je to má? 6 minut, to nic. Máme jenom nějakou bolístku. Jasně. Počkej, takže to je všechno tady, že jo? Tady se myslím nic nezbírá, tady nic není, tady je. Kaž, co to tady máme všechno. To nechci. To je asi k prdu. Tam bylo víc. To je taky duha je. Vezmem to také najednou. Poberem to, člověče. Tak dobrý. Sakra. Ať už ne asi. Dobře, vyhoď tu kafe. To je zasek. Ale my už tady končíme. Čtyři kosti. No, zabude tu. Tady musím prokopat teda. Jsme, tady jsme. Tak, já s tím asi zajdu samozřejmě hned k traderovi. A já musím dělat základnu, ale ty já si tady nemůžu takhle hrát. Si můžeme hrát kdykoliv. A já musím dělat základ nula. To se jako nedá sítit.
ještě, co budeme prodávat, nevím. Mám kámen. Proč tady mám kámen? Prodám, tohle taky. No je to. Pětka se mohla jmenovat. Awesome. You think you're pretty smart now, don't you? Here's your pay, Einstein. Co mu tohle? Se nebejdlo být. Tak. Prostě znalosti jsou víc jak zbraně. To bylo ale 90 shotgun. Tyhle, tak kolik už to můžeme mít? Ještě dva, můžu mít pětkovou. Dobrý. Nemáš u sebe dvě? Náhodou. Basra. Ale ne. Obchod. I'll sell you food, but don't expect me to cook it for you. Nemá. Well, you nic. Better get your ass to crack a book, because you're dumber than dirt. Tak, I do what I do. A začneme vylepšovat zase nějakou obranu, nebo spíš hlavně upravit. Lepšího tady moc nemusím. Ale budeme si vyrobit určitě tu lepší brokádu. Aspoň tuhle stůl teda. Jak to? No. Tak, co přijde zase nahoru? Dolů přijde určitě tohle. Já to se tam nevejde. Takže tohle jde ale nahoru. Ne, dolů. Peníze tady nech. To jde taky dolů. Ježíš, já mu to neprodal. Proč? Nezapadajte. Jsem koukal na to, co mi to dál. Tak to jsem. Takhle. Jsem to vymyslel v blbě. Vede dolů. To nemá co dělat, ale už je to jedno. Dolů. To já myslím, že mám všechno. Takže nahoru. No dobrý. Tak. Dvě kosti, tohle sem patří. Tak. Takhle. Já to víc nevidím. Čekaj, to jsme dávali spíš sem, ne, ty rukověti, jo? Tak máme někde tu munici. Takhle. Tohle je k nářadí. Takhle. Už máme zase přes 50, jo. Zajímavý. Tak.
No. Počkej, tu brokovnici, sakra. Nejdřív nezapomenout. Ale ne. Tady je. Oh. Takže 16 partů. Ocel, lepenka a ty pružiny takový. 16 partů potřebujeme. 16. Já mám jenom 3. Jak to, že mám jenom 3? Tady. Proč je to bylo jaký divný. Ale craft. Jdem. Tu 25 minut. To bude trvat docela dlouho. Počkej, ještě jsme se mohli koukli, jestli nemáme něco jiného. Co jsme ještě vymysleli? Tady, ne. Tady je zamčený. Sekira. Lopata. Jsme vlastně chtěli. Tak, jak jsem to dál. Sekira, lopata. Já se ocel, dřevo, lepenka a tohle. To uklízelo. Ocel, dřevo, lepenka. Krafti sekeru. A nebych chtěl lopatu. Čiže 6. Bych musel něco rozbít, ale já nemám. Mám jednu lopatu. To by bylo 5. Tak to už je málo. Nemáme něco celového. Máme! To jsem říkal, že stejně sebou nosit nebudu, protože teda prd úplně. Máme. Vole, to je úplně něco jiného. To nechci. No z toho vypadne úplně něco jiného, to bych tam vylepšil, vole. A kam jsem vzal ten sledgehammer? A já teď měl jednoho navíc. Jo, mě tady. To je jedno, jo, jasně. Já jsem říkal, že vlastně chtít nebudu, že jo? Jestli to dám takhle. Asi. A kde já mám? To někde ztratil. To na to rozebírání. Čekej, ale já si myslím, že... Kde to bylo? Tady. Taky šestkový. Vůbec nevím, kam jsem nechal tam ten starý, tyhle. Tohle a tyhle ty. Jsem to zahodil. To možná bude v tom. Čekaj, jak se tady uvidíme. Lepenky, ocel. Tak, to by mělo být všechno.
Ale já jsem to fakt někam ale zahodil, že jo? Nebo to na motorce? To nevidím. To neříkejte mi, že jsem to prodal. To je možný. Ale to je fakt možný, jako. To se mi asi fakt povedlo. Tak, tady koukám. Máme, tady, potřebujeme opravu. Takhle, tak já vyběhnu nahoru. Budu si to uklidit, akorát, že já mám úplně pocit, že u toho vyběh nemusíte, ježiš, už jsem to zase natáhl. Takže asi to tady jdu uklidit a pak si se jdu připravit a uvidíme se asi až u hordy, že jo. Tak zapomněl, jak to tady mám udělaný. Jo, dobrý, už jim. Takže jo, takže já se s vámi zase loučím. Díky za pozornost. No a naschle u hordy.